Já vás zdravím, přátelé, dneska z Medlánek z ulici Rysova. Za mnou můžete vidět rodinný dům 6+1 s malou zahrádkou, který právě připravují do prodeje. Před pár týdny tam byli malíři, takže se půjdeme podívat, jak to po ní vypadá. Jak se tady tak procházím a dívám se okolo, tak dobře odvedená práce, na kluky je vždycky spoleh, všechno vždycky oblepí, nastěhujou, přikryjou a uklidí po sobě tak, že tady není ani žádný nepořádek a nemusíme volat ani tu firmu. Takže za mě zase značka ideál. Vidíte, že kluci jsou šikovní, všechno pořádně oblepí, tak aby všechno bylo čisté, krásné. Určitě všem doporučuji před prodejem vždycky vymalovat, pěkně to nachystat. Ne proto, že schováte nějaké drobné prasklinky nebo nějaké jiné vady, ale protože na těch prohlídkách se lidi budou cítit lépe, tady čistší, hezčí. Zároveň to můžete vzít jako takový už částečnou přípravu, částečný uklid, můžete vyhodit přebytečný nábytek, začnete skládat věci do krabic a určitě vám to ulehčí i prodej jako takový. Říkám, i tady nahoře s klukama jsem spokojen, takže pokud byste potřebovali v budoucnu tip na super malíře, dejte mi určitě vědět.